Vláda direktoria a její pád. Potlačením Babefova spiknutí se direktorium zbavilo poslední nebezpečné skupiny na krajní levici. Mezitím se však ukázalo, že hlavní nebezpečí naopak roste opětovně ze strany monarchistů, kteří využili ústavní možnosti každoročních doplňovacích voleb do zákonodárných sborů. Roku 1797 zorganizovali ve volbách třetiny poslanců širokou volební kampaň, při níž využili také finančních subsidií ze zahraničí. Výsledkem bylo, že většina nových mandátů připadla jejich kandidátům. Tímto vítězstvím se poměr hlasů posunul natolik, že se republikánští poslanci dostali do menšiny. Royalisté rychle prosadili řadu usnesení, jimiž byly odvolány zákony proti emigrantům a proti nepřísežným kněžím. Netajili se ani dalšími kontrarevolučními záměry. Proto zorganizovali direktoři ve spolupráci s oddíly generálu Bonaparta a Hoše v září 1797 státní převrat. Vojsko obsadilo Paříž a pod jeho ochranou vyhlásili direktoři výsledky voleb za neplatné. Zhruba 170 monarchistických poslanců bylo vyloučeno z obou sněmoven. Byli nahrazeni poslanci loajálními vůči republice. Posun doleva se projevil obnovením činnosti politických klubů. Když na jaře 1798 přinesly doplňovací volby třetiny poslanců naopak překvapivý úspěch levici, neváhali direktoři použít obdobná opatření. S pomocí vojska byly výsledky voleb anulovány, 100 levicových poslanců bylo posláno domů a na jejich místa povoláni lidé oddaní direktorům. Pozice režimu byla ovšem takovýmto opatřením upevněna jen zdánlivě. Pouze dílčích pokroků dosáhlo direktorium ve snaze řešit hospodářské problémy Francie. Státní pokladna, která byla zatížena stále narůstajícím dluhem, se dostala z krajní tísně vyhlášením částečného státního bankrotu v září 1797. Stát prohlásil, že bude napříště uznávat jen třetinovou hodnotu svého zadlužení. Tímto opatřením byli postiženi především drobní rentiéři. Podařilo se také zastavit inflaci a růst cen potravin. Tím ovšem byl postižen venkov, neboť klesaly příjmy zemědělců a v důsledku toho i možnost modernizovat hospodářství. Nedostatek dobré měny ochromoval podnikavost buržoazie a proto objem průmyslové výroby stagnoval, či spíše klesal. Důsledkem byl další růst nezaměstnanosti. Jediným odvětvím, které se výrazně rozvíjelo, byla bavlnářská výroba. Rozmach zaznamenalo také železářství na východním pomezí Francie. Prosperoval velkoobchod, který mohl využít uvolnění zahraničního obchodu. Největších úspěchů dosáhlo direktorium ve vedení válek, které se nyní z obranných a revolučních proměnily ve války jednoznačně výbojné. Pod velením generála Napoleona zvítězila francouzská vojska roku 1796 na italské půdě nad Rakušany a Savojskem. Rakouská vojska byla vytlačena z celé severní Itálie, kde byly roku 1797 zřízeny loutkové republiky Cisalpinská, Milánsko, Modena, Boloňa a Ligurská, Janovsko. Těmito úspěchy si Napoleon získal značnou oblibu. Mírem v Campo Formio uznalo Rakousko francouzské výboje v Porýní a v Itálii, dalo souhlas k připojení Belgie k Francii a bylo za ní odškodněno Benátskem. Následujícího roku zaútočila Francie na papežský stát a obsadila Řím. Také zde byla zřízena formálně samostatná republika a papež byl jako zajatec odvezen do Francie. V téže době bylo pod francouzským tlakem proměněno Švýcarsko v Helvetskou republiku. Posledním nebezpečným nepřítelem Francie zůstávala po těchto úspěších francouzských armád Velká Británie.
Ve snaze poškodit ji byl Napoleon vyslán na jaře 1798 v čele silného expedičního sboru do Egypta, aby odtamtud přerušil anglické obchodní spojení s Indií. Vylodění se mu sice podařilo, ale jeho loďstvo zakrátko zničili Angličané. Napoleon pak bojoval se střídavými úspěchy v Sýrii, kde narazil na silný odpor tureckých jednotek podporovaných Ruskem. Koncem roku 1798 obsadila jiná francouzská armáda Neapolsko a ustavila tam Partenopskou republiku. Situace se změnila, když se Rakousko, Rusko a další mocnosti dohodly s Velkou Británií na utvoření nové, druhé protifrancouzské koalice a zahájili roku 1799 nepřátelské operace v severní Itálii a Německu. V téže době, na jaře 1799, propukla nová vnitropolitická krize. Když termidoriáni opět utrpěli porážku v doplňovacích volbách, v zákonodárných sborech zaujali rozhodující pozice přívrženci ústavních změn, kteří prosadili do direktoria Emanuela Siese, jenž si získal popularitu jako mluvčí třetího stavu již roku 1789. Jeho zásluhou se dostali do direktoria někdejší jakobínští politikové, kteří se pokusili obnovit revoluční elán mas. Poděšená buržoazie si vynutila zastavení tohoto levicového kurzu. Podle Siesova názoru, jenž byl zároveň názorem majetné buržoazie, bylo nutno stabilizovat vnitropolitickou situaci v podmínkách vnějšího ohrožení tím, že by se politická moc opřela o některého z populárních významných generálů. Vzhledem k tomu, že někteří z těchto generálů projevovali monarchistické sklony a jiní padli, obrátili se spiklenci tajně na Napoleona. Ten nabídku přijal, svěřil další vedení boje v Levantě svým důstojníkům a vrátil se do Francie. Zde pak v čele ozbrojených jednotek provedl 9. listopadu 1799 18. Brumaire státní převrat. Následujícího dne Napoleon Bonaparte rozehnal odpůrce převratu a přinutil zbývající poslance, aby sesadili direktorium a svěřili výkonnou moc do rukou tří konzulů. Jedním z nich a záhy prvním se stal sám Napoleon. Začala nová etapa porevoluční konsolidace Francie. Z hlediska politického systému skončila francouzská revoluce právě až Napoleonovým převratem.